Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je kandidát do Europarlamentu za KSČM a známý organizátor těch seminářů v Litoměřicích každoroční a velice častých debat ve Štětí, odkud přenášíme přímé přenosy. A jenom pro vaši informaci, příští středu 13. od 17. hodin budeme přenášet přímý přenos z vystoupení pana profesora Staňka. Takže ti, kteří jste si nám psali o panu profesoru Staňka, tak ho budete slyšet a je to právě zásluhou pana Petra Bureše. Takže pane Bureši, já vás tady vítám, dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Vy jste byl zařazen na kandidátku na 13. místo. První otázka, kdo a podle jakých kritérií rozhodoval o umístění na kandidátce? Tak o umístění na kandidátce rozhodoval ústřední výbor na svém bouřlivém nejednom zasedání, kde vlastně se hodnotily různá kritéria, například to, že to není jenom kandidátka KSČM, ale jmenuje se to Evropská levice společně, takže jsou tam zastoupeni i další levicové subjekty. A to rozhodnutí vlastně přišlo jako výsledek dlouhého procesu právě napříč celou republikou. Takže nerozhodovali ty nominanti, ty nominace v podstatě dělali ty krajské organizace nebo okresní organizace. Kdo nominoval jednotlivé kandidáty tomu ústřednímu výboru? Tak ústřednímu výboru vlastně u nás, když se podíváte do stanov, tak je to velice demokratické. To znamená, každá základní organizace v každé vesnici, v každém městě má právo nominovat své zástupce, své delegáty a své nominanty do každých voleb. Ano. A potom postupně vlastně to šlo směrem nahoru a byly různé další kola a síta a získávání podpory a tak dál. Zarazilo mě, když jsem četl jenom tak ty vaše kandidátku a pak vyjádření vašeho ústředního výboru, vaší strany, že oni dali na čelní místa velmi mladé, podle mého názoru neskušené lidi, o kterých jsem předtím vůbec v politice neslyšel. Já totiž, možná, že to je taky daným věkem, pane Bureši, ale já totiž razím jednu cestou, nebo jeden názor, že lidé, kteří by měli být nominováni a umístěni na kandidátky, tak by měli projít tou politickou cestou ze zdola. Zeptám se vás, o vás vím, že vy jste zastupitelem, že vy jste té politice jste dlouho, úspěšně, ale o těch, kromě paní Konečné samozřejmě, tak já jsem o těch mladých kandidátech nikdy, nikde nečetl, neslyšel. Máte o nich nějaké informace, pak se k tomu ještě vrátím. Každopádně všechny informace o kandidátech můžete najít na Facebooku Nenechme to tak, se to jmenuje ta stránka, a potom přímo na stránkách KSČM a taky existuje přímo web pro evropské volby, kde se k tomu určitě doklikáte a kde je medailonek každého jednotlivého kandidáta, který se tam představuje. Já bohužel nemůžu mluvit za ty ostatní, protože některý lidi osobně vlastně neznám, viděli jsme se párkrát, ale v tomto věřím ústřednímu výboru, že oni zvolili nějakou strategii. Jedno z kritérií ku příkladu byl i, že chtějí mít mladou kandidátku, nízký věk, aby to nebyla teď podle úst některých soudruhů, klub důchodců, a teď prosím vás, to nemyslím nějak špatně, prostě toto vyjádření tam taky zaznělo, i když já jsem přítomen tomu ani nebyl, protože si myslím, že
výbor je dostatečně schopný a zodpovědný orgán, že není potřeba prostě nějak lobovat a tak dále. Ta bitva tenkrát byla velká a dopadlo to takto a to rozhodnutí já respektuju a samozřejmě se snažím pomoct těm ostatním kandidátům, seč jen můžu, aby ten výsledek byl co nejlepší a aby jsme měli úspěch. Já nespochybňuji samozřejmě rozhodnutí vašeho středního výboru, protože mi to za prvé nepřísluší a za druhý je to věc kterékoliv strany, ale četl jsem dneska takový od jednoho politologa takové vyjádření a on tam napsal takovou zajímavou větu. Jestli je rozumné dávat na čelné místa tak velmi důležitých voleb, jako jsou letošní volby do Europarlamentu, protože víme, že mají být přelomové a zlomové, lidi, kteří jsou zaprvé už infikováni polistopadovým vývojem, to znamená otočením hodnot, to za prvé, za druhé se ten politolog ptal jako akademicky, zdali je rozumné, aby byli na kandidátkách lidé, kteří nejsou vyhraněné osobnosti, jsou ovlivnitelní, manipulovatelní a především, a to je moje hlavní otázka, není to nebezpečí, že u vidiny velkých peněz, které tam jsou v tom Evropském parlamentu, by eventuálně ti mladí kandidáti, někteří, kteří by se tam dostali, mohli, no řeknu to na rovinu, zběhnout od ideálu. Mě napadlo slovo zblbnout, jo, z těch penězí. No to taky. Takhle, já, protože těch lidí je velká spousta, vím, že to jsou lidi ze soukromé sféry, z biznisu, ale i z akademické sféry, tak já v tuhle chvíli nemám tyto indicie. Já věřím tomu, že ty lidi tam jdou s jednoznačným cílem hájit zájmy republiky. A zájem republiky a zájem národa je, teď si myslím, pro všechny ty kandidáty, tak jak jsem je poznal, tak jak se představovali, ku příkladu včera večer, tak já myslím, že to je priorita. Že opravdu ty lidi jdou do toho s čistým srdcem, s otevřenou hlavou a prostě ten náš cíl je opravdu hájit zájmy téhle země. A tý práce v té Evropě je obrovská řada, jo, a určitě hodně. A na druhou stranu, my jsme stranou tradiční a máme dost velmi vzdělaných lidí ve svém zázemí a ve svém okolí. A tyto lidi s náma spolupracují, někteří otevřeně, jiní méně otevřeně, myslím veřejně, jiní méně veřejně. A tenhle rezervoár osobností budeme využívat taky. Jo. Já, když budu mluvit za sebe, moje osobní heslo ku příkladu je Evropa pro lidi. Jo. Tím chci zdůraznit, že vůbec Evropská komise a vůbec Brusel jako takový by měl mít na zřetel hlavně Evropany a lidi, kteří prostě tady žijou, kteří platí daně, kteří tu Evropu budovali a vybudovali a dotáhli ji někam. Není podle mě vůbec účelné, aby v Evropském parlamentu seděli zástupci korporací, aby tam seděli zástupci, kteří budou hájit jiné než české zájmy. Bohužel z minulosti víme, že ty lidi tam prostě takový jsou, nebo ty, kteří prostě hrajou solově jenom pro sebe, pro svoji kariéru a utrhnout se z řetězu. Jo, já nemůžu teď dát hlavu na špalek za každého člověka, že se to třeba, nedej Bůh, nestane. Ale já tomu věřím, že ty lidi jsou vybraný. Prostě zase musím říct, že tak, jak jsem je poznal, tak si myslím, že všichni mají ty ideály a jdou do toho hlavně právě jako pomoct naší zemi. Před 5 lety, že mandáty 5 lety, to tež říkali kandidáti tehdejší a současní stále ještě europoslanci,
z řad třeba STANu, TOP 09 nebo KDU ČSL a podívejte se, jak hlasovali. Kromě, a ČSSD samozřejmě, na ty jsem nezapomenul v první řadě, kromě pana profesora Kellera, ti ostatní se zpronevěřili, naprosto zpronevěřili všem slibům. Ale já bych se, tak tomu se ještě dostanu, já bych se vrátil k té původní otázce, proč jsem mluvil o těch mladých. Já jsem nehovořil o tom, že je neznám kvůli stranické práci, ale o tom, že nikdy předtím se o nich nepsalo, nehovořilo v politické kontextu. To znamená, že by dělali nějakou politickou činnost na nějaké úrovni. Ať už je to obecní, krajské zastupitelstvo, nebo tak. Jsou to naprosto nová jména a obávám se, a to je moje otázka na vás, jestli to víte, jestli oni prošli nějakou tou politikou od spoda, anebo jestli tam do toho spadli, protože volené orgány, pane Bureši, do Evropského parlamentu jsou v podstatě nejvyšší orgány v této republice volitelné, protože není vyšší funkce než Evropa poslanec. A aby někdo, kdo neprošel systémem politické práce a pak ho třeba kvůli vizáži nebo kvůli tomu, že mládí vpřed, ho tam někdo vyšle, tak jestli se vůbec budou v té politice orientovat. Nevíte, nemáte ponětí, jestli si prošli nějak tou politickou prací, stejně jako vy, o vás to víme. Tak o těch, který znám, tak vím, že třeba na té místní úrovni aktivní politicky byli. Potom tam je třeba, že jo, současný europoslanec Jaromír Kohlíček, kromě Katky Koneční, že jo, která obhajuje. Která je lídrině samozřejmě. Tak tam je třeba ještě Jaromír Kohlíček, který je taky ostřílený harcovník a těch lidí z toho komunálu tam je a je tam třeba i poslanec Ondráček a ještě ta paní poslankyně, jejíž jméno si teď nepamatuju. Takže jsou tam samozřejmě lidi z politiky, ale jsou tam taky jiný tváře. A nejsou to všechno jenom komunisté, jsou to zástupci i těch dalších politických stran. Takže to je takový pelmel, takový mix. Ale zatím musím třeba říct, že vlastně ty lidi čím dál víc fungují jako tým, což se mi líbí, že se doplňují vzájemně. Takže já tomu týmu věřím. Víte, já s vámi teď, nezlobte se na mě, ale souhlasit nemůžu. Tyto volby nejsou o týmové práci. Tady se nevolí tým, tady se volí jednotlivci. Tady se kroužkuje a tady se volí jednotlivci. Už mě zaráželo, že zkušený politik, europoslanec, který tam byl delší dobu, člověk, který hovoří 6 jazyky plyně slovem i písmem, mám na mysli Jaromíra Kohlíčka, tak podle informací, které mi dali na 17. místě a na 3. místě kandidátky je 23-letý člověk, který nikdy v politice nedělal a nikdo ho nezná. A já si myslím, že tady je určitá disproporce. A to je moje otázka na vás, pane Bureši. I vy jste v podstatě a jste znám v té práci, se pravidelně účastníte sjezdů KSČM na nejvyšší úrovni a dostal jste se na 13. místo. Proč? Proč takhle udělali? Proč ty zkušené lidi, kteří se osvědčili, kromě Katky Konečné, která se osvědčila, která hlasovala vždycky pro český národ, tak proč najednou toto omlazení? Pane Kapale, upřímně ptáte se na věci, na které já přesně neznám odpověď. Já neznám důvody, proč jednotliví delegáti ústředního výboru srovnali kandidátku tak, jak to udělali. Vím, že na tom pracovali celý den, vím, že kolem toho byly obrovské emoce, byly tam velké boje a k něčemu se dobrali, k nějakému výsledku. Podle mě je to mix za prvý toho jednoho z těch požadavků, že ta kandidátka má být mladá. To je tam samozřejmě
to, že je tam zastoupeno vícero stran, takže ty lidi z těch ostatních stran prostě museli mít nějaký rozumný umístění, takže i tohle to se muselo nějakým způsobem vyřešit. A pak je to prostě na tom našem ústředním výboru. Promiňte, nemůžu zasahovat do jejich vůle. A můj... no, tak víte taky, že to bylo krátce po tom, co se na světlo světa dostala platforma Restart, krátce potom, když ty vody byly u nás loni rozvířené. Nevím, nakolik i tenhle fakt sehrál určitou roli. Nedokážu to posoudit a nechci nad tím vůbec spekulovat. Ale věřím tomu, že delegáti ústředního výboru vzali tuhle otázku zodpovědně. Na druhou stranu musím říct, že to je pro nás jako pro KSČM tradiční stranu relativní riziko. Jo, děláme věci jinak dneska, dělají se nově, používá se nová grafika, připravují se jako ta volební kampaň bude trošičku jiná, než byla dřív a taky jsou na to relativně malé prostředky. A takže to bude takové velice... Je tam zatím snaha o změnu změnu v té práci ve straně a na druhou stranu říkám, je to velký riziko, protože pokud to bude průšvih, tak věřím tomu, že nás všichni budou grilovat, nebo ne všichni, ale někteří nás budou grilovat za to, že to je náš průšvih samozřejmě. Ze kterých stran, jestli máte ponětí tam, já si to nepamatuju z hlavy, já si to sice četl, ale ze kterých stran tam jsou ty kandidáti někteří? Tak je tam se mnou z KSČ, jeden kandidát. Z čeho? KSČ. KSČ, jo, to byla Štěpánova strana. Ano, ano. Pak je tam strana demokratického socialismu, ale neberte mě za slovo, já fakt teď momentálně nevím. Nervozita pracuje, takže, ale věděl jsem to opravdu. Takže další dva subjekty jsou přítomní a říkám, všechny věci najdete na Facebooku a na webu. Jo, já teď momentálně tady tu kandidátku nemám. Kdybych věděl, že se mě na tyhle detaily budete ptát, tak si to určitě připravím. No takhle, samozřejmě zajímá to i lidi, že jo, no, tak se na to musím ptát. Už vás nebudu trápit s tímhletím, půjdeme k jiné věci, k jiné záležitosti a to je k vaší osobě. Jak už jsem řekl, jste velmi schopný a děkuji. Obětavý organizátor skvělých akcí, to slouží k vaší cti, kde se neobracíte jenom na své spolustraníky, na ty diskutující, ale dokonce se obracíte i na strany, které jsou v názorovém střetu, tedy třeba SPD, nebo ANO, i když ANO je dneska koaliční partner, že jo? Ale zajímalo by mě, pane Bureši, jiná věc. Vy, abyste, řekl to jinak, váš odhad, kolik kandidátů, teď vím, že budete věštit ze skleněné koule, ale zajímalo by mě, kolik si myslíte, že kandidátů z vaší kandidátky se tam dostane. V minulém volebním období tam byly dva. Nebo tři? Tři. Tři dokonce, že? Pan tak, Maštálka. Pan Maštálka, Jaromír Kohlíček a paní Konečná. Tak a Jarda vlastně nastupoval za Mílu Ranzdorfa. Ano, za Mílu Ranzdorfa. Tak myslíte si, že obhájíte tři mandáty v 21 členem českém zastoupení v Europarlamentu? Já v to doufám teda upřímně a samozřejmě bych si přál, aby ten výsledek byl ještě lepší. A teď samozřejmě všechno záleží na občanech a já děkuji za tuhle příležitost, že jste mi dali jako svobodné rádio tady mluvit a chci říct, že teď vlastně je to, když se podíváte na ten program, tak asi je to poprvé, kdy jsme vůči Evropské unii velmi kritický
A poprvé říkáme, i že v případě, samozřejmě ano, referendu, i o eventuálně vystoupení z Evropské unie. A teďka na tiskovce třeba Kateřina Konečná řekla natvrdo, že možná je to posledních 5 let, kdy unie funguje. A já si bych si to přál, aby to nebylo ani celých 5 let, to bych se vám přiznal. A řekla to velmi jasně. Pokud se Evropská unie změní v demokratickou instituci zastupující lidi, a to znamená všechny lidi, ať nás tady na východě, nebo Bulhary, nebo Rumuny, nebo prostě se vezmeme ty západní země, je to jedno, prostě všechny lidi, a hrát pro ně. A ten Evropský parlament bude prostě demokratický institut a celá ta slavná Evropská komise prostě ten se jenom zmenší jako z nás servisní orgán. A aby ty lidi prostě měli daleko větší slovo, co se týče do organizace, do fungování Evropy, tak potom to třeba má smysl. Ale pokud se pojede dál v těch tendencích, jakože to bude jenom orgán, nebo řekněme jenom prostě Brusel bude nařizovat nesmysly, hrát pro konkrétní firmy, pro konkrétní státy, jakože to je vlastně nějaký jako prodloužená ruka Německa a podobně, tak nemá smysl tam být. Jo. A teď samozřejmě pak nastává ten plán B, co potom, jo. Jakým způsobem to ošetřit, ono to není jednoduchý. Dneska, když jenom člověk vidí tu situaci v Anglii, jakým způsobem vlastně ta Evropa s tou Anglií se přetahuje, jaký podrazy a podpásovky tam vlastně na ty Angličany dělají. A teď už to vypadá tak, jako že vlastně samotná anglická vláda neví, co s tím. Že? A že teď nějaký odklad a možná znova referendum a teď Bůh ví. No tam se jednalo o to, že Evropská komise především dala Velké Británii takové podmínky, které jsou neakceptovatelné, a to jenom proto, že chce odradit ostatní státy právě od toho, aby udělali nějaký jiný exit. A já se domnívám, že se jim to nepodaří, ale zpět k těm volbám. Pane Bureši, v současné době, třeba na příkladu toho veterinárního rozhodnutí veterinární správy České republiky na kontrolování polského masa. Uh-huh. Třeba dneska jsem četl, že zase někde objevili 1200 tun polského kuřecího masa prošpikovaného salmonelou a přitom nám Evropská komise nakazuje, nedoporučuje, nakazuje, že musíme přestat dělat veterinární kontroly polského šmejdu, jinak, že na nás uvalí sankce. Oni se k nám chovají, ta Evropská komise, jako ke kolonii. A proto se ptám, v tom, co jste tady vyprávěl, na jakém místě vaší snahy v případném Evropském parlamentu by bylo zachování suverenity členských zemí, zachování jejich integrity a nadřazení zemských zákonů a práv nad těmi evropskými, což je výsledek Lisabonské smlouvy a Maastrichtu, ale vůbec je to to nejhorší, co nás mohlo postihnout. Jak byste se jako europoslanec stavil k těmto v podstatě kolonialistickým manírám Evropské komise? Vy, ještě dovolíte, nemáte jako, nebo vy, když se dostanete do parlamentu evropského, nebudete mít právo navrhovat zákony, což je teda paradox. Když se, a teď tak se na to zeptám, co říkáte tomu, že Evropský parlament, který má být nejdemokratičtějším a nejreprezentativnějším souborem politiků, nemá podle stávajících stanov Evropské unie právo navrhovat zákony. Tohle to je strašný, je to handicap velký, ale jako europoslanci, že ho můžou interpelovat nebo žádat evropský komisaře o to, aby na něčem takovým jako začali dělat. Jo. Ale problém je, že Europarlament nemůže nikomu nic, nemůže
to tý Evropské komisi nařídit, že jo? Je to o tom, tohle to je obrovský průšvih, obrovský handicap a ono, celá ta slavná unie, že jo, když koukneme, jak začala, na jakých základech je postavená, čí protektorát to je, tak co si schnilého je v naše Evropské unii a tyhle věci se budou muset změnit. Změnit to můžou jedině samity na nejvyšší úrovni všech států. Já si myslím, že čím dál víc je vůle těch jednotlivých členů, těch jednotlivých států, konečně zvednout hlavu a říct tak moment, tohle to není to, co my chceme. My chceme přece, a Evropa vždycky byla různorodá v historii, a je to krásný, je to náš obrovský bonus, protože musíme být různorodí a každý má svoji historii, každý národ má svůj jazyk a navzájem dokážeme spolupracovat, dokážeme se doplňovat a je prostě některé věci, je vidět, že ty naši slavní eurokomisaři jsou úplně vytržený z reality. Jako pokud mi někdo bude tvrdit, že tím, že nebudu problém řešit, že zmizí, tak to je fakt úlet, jako jo, ale tohle to je potřeba prostě bránit a teď je otázkou samozřejmě, jestli náš premiér k tomuhle tomu vůbec vydá nějaký stanovisko, jestli konečně někdo už řekne a dost, tohle to už je za hranou a vyhrožování sankcemi jsou prostě nesmysly, jo. Další věc je, že najdou se tací naši slavní europoslanci, který když někdo vyhrožoval sankcemi Polsku nebo vyhrožuje Maďarsku. Tak byli pro. A teď samozřejmě to samé se děje nám. Byla otázka času, kdy to přijde. A teď jsem jako zvědavej, teda díky těmhletěm lidem, o kterých si myslím svý, tak vlastně my už jsme takhle ublížili ostatním státům, jo. A teď jako v podstatě tím zvyšujeme tu možnost, že se to stane reálným, že někdo jiný v Evropském parlamentu odhlasuje sankce vůči nám, což je prostě šílený. Ano, právě naši poslanci byli s tím. Pravda, musím říct, že ani jeden z poslanců KSČM, ani pan profesor Keller, a dokud tam byl za svobodné pan Mach, tak ti nehlasovali, ale ten slavný demoblok a poslanci ANO, tak ty proto hlasovali. A zeptám se jinak, teď ale mi přišel od našeho posluchače velmi zajímavá SMS-ka, já se si nemůžu nechat až do té druhé části, řeknu to hned, protože to je velmi zajímavý a závažný. Tady mi poslal s odkazem pan náš posluchač Jaroslav mail, já ho tady nemůžu teďka otevřít, protože tady nemá místo na druhý počítač, a kdybych se podíval na mail, tak vypnu rádio, že maso sice přišlo z Polska, ale je od firem z USA. Že to je jenom překupování z USA. A že cílem je rozhasit V4. I to by se takhle dalo říct. Jestli to není vůbec úmysl. Protože V tom případě už chápu, co tím myslí naše slavná Evropská komise. Protože věřím tomu, že naši evropští komisaři mají lepší informace než obyčejný novinář v Čechách nebo my jako laická veřejnost. Takže tento fakt musel být známý asi delší dobu a teď teda budu konspirační a budu předjímat. Pokud tady někdo se kdysi snažil zastavit import zboží z USA, který ve většině případů, co se potravin týče, nepodléhá takové kontrole a nesplňuje ty standardy, které máme v Evropské unii, tak to je velký průšvih tohleto. Jo. Jde o to, že samozřejmě víme, že Poláci jsou teď velice nakloněni Trumpovi, že jo, a jejich administrativě. Je taky problém s tím, že vlastně doposavať, že jo, je zakázáno dovážet zboží z USA potraviny, nebo respektive jsou tam vysoký clá a samozřejmě musí to projít tím kontrolním procesem. A teď je úplně jináčí, než je v Americe a tam je potom ten problém s tou kvalitou častokrát. Takže podle mě se někdo tady zadními vrátky snaží prostě sem navozit nějaký bordel, ale
Samozřejmě, co si budeme povídat, jsou zatím obrovský prachy. Ano. Když povezete pryč, odvezete ze země zboží určené k likvidaci a prodáte to někde jako kvalita 1A, tak na tom vyděláte neskutečný peníze. Do banánových republik, jaký nás berou, oni tady tu východní Evropu? Jenom se člověk jako občas se jako divím, teď já jsem otec 8letého syna, že jo, a teď on to maso taky jí. Jo, a fakt teda z toho se mi dělá zlé, prostě, že my jsme v té Evropě prostě braný jenom jako dobytek s prominutím. Ano. Jo, a tohle se musí změnit. Tomu se, nejdřív řeknu tohleto a pak se vrátím i další věci. V4. Tady politologové, zase budu tady v pátek mít politologa Oskara Krejčího, který to přednáší na vysoké škole. A budu se ho na to ptát, ale ty tvrdí, že jediná šance, jak se ubránit v podstatě zničení suverénních států, včetně hranic, protože z nás chtějí udělat nějaké zemské země nebo zemské gubernie, tak je úzká spolupráce V4 a podle jiných politologů by bylo potřeba se spojit i se státy takzvaného bývalého austrijského prostoru. To znamená s Rakouskem, se Slovinskem, eventuálně Chorvatskem, když tam mám výhrady trošku. Bulhaři mají o to zájem a jako silné společenství středo- a východoevropských zemí bychom mohli se lépe bránit. Domníváte se, že tohle, co jsme se teď dověděli, že opravdu může být, a už to není první náznak byl, že když byl Netanyahu, a to je moje otázka, co tomu říkáte, když byl Netanyahu v Polsku, tak se vědělo, že další pracovní schůzka V4 bude v Tel Avivu. A on tam řekl, že Polsko spolupracovalo s nacisty v Osvětimi. A řekl Poláci. Když řekne politik Poláci, myslí tím celý národ. Polsko bylo uražené, nedivím se. Byli tam kolaboranti jako všude, ale nedivím se. A nejeli do toho na tu schůzku. To byla první, co mě zarazilo. Ptám se, co tomu říkáte v souvislosti s tím masem. Víte, samozřejmě nejenom my si uvědomujeme tu sílu těch, řekněme, postaustrijských republik a vůbec sílu našich národů, ať to jsou Slovani, ale tady vlastně počítáme i s Maďary a počítáme i s dalšími národy. A opravdu, pokud by se povedlo spojit zájmy těchto lidí, protože já si pořád myslím, že pořád by to mělo být o zájmu lidu. A myslím si, že třeba v otázce zrovna kvality potravin. Třeba se neshodneme na jiných věcech, ale budeme se bavit o tom, že to, co se jí v Německu, tak ty samé suroviny, tu samou kvalitu budeme jíst v celé Evropské unii. A ne, že jako to nejlepší sežerou tam a nám přivezou ten bordel. Nám přivezou zbytky, které oni už vyhazujou, anebo to jsou zásoby, které tam rok leží někde zmražený, jako třeba v případě másla, že jo. Mhm. Pak se sem slavně přiveze a tvrdí se, jaký úžasný zboží tady máme. Jo. Ceny už máme stejný. No, ceny máme stejný. Mzdy ne. O mzdách se zatím nebavíme. Bavme se o těch cenách. Ceny potravin máme stejný jako na západě, stejný jako v Německu. Mnohdy v některých komoditách i vyšší. A teď si vemte ten průšvih. Když jsem byl třeba v Bulharsku a ty ceny tam byly úplně stejný jako tady, i v Rumunsku. Ale v Bulharsku je poloviční mzda oproti České republice. V Rumunsku taky. V některých těch regionech je to ještě horší. No. A já říkám, jak tady můžete přežít? A mě říká, je to jedině kvůli tomu, že nemají tak drahý nájmy jako třeba u nás. No, jo? No. Že ty náklady na bydlení jsou nižší. Ale ty lidi tam žijou z ruky do úst. A já jsem z toho úplně byl, jsem úplně žasnul, jak je možný, že vůbec přežiju. Takže ceny jsou stejný, tak není důvod, proč by nebyla stejná kvalita. A myslím si, že tohle to je třeba konkrétní zájem, na kterém se shodneme. Já tenhle model praktikuju vlastně u nás třeba na zastupitelstvu běžně. Domluvíme se, i s opozicí se dokážu domluvit na konkrétním jednom
projektu, který děláme, konkrétní zájem, a ten prostě můžeme prosadit napříč stranama, protože to je prostě příklad, že ten chodník prostě je to pro lidi a je to chodník a je to chodník z bodu A do bodu B a všichni víme, že je potřeba, aby tam byl. Tak pak tam nehraje roli ta politika. A já si myslím, že tímhle způsobem musíme spojovat ty lidi, musíme spojovat ty národy a ty státy a hledat ty, to, co potřebujeme, to, co je pro nás všechny ten cíl a k tomu zlepšení toho života v konkrétních republikách. A na tom se můžeme shodnout. A je vidět, ale že tohle evidentně někomu vadí. Samozřejmě to bude vadit Německu, bude to srovnat tak, ale vadit i USA, bude to vadit každému, kdo by nás chtěl ovládnout. Čím víc nás bude, tím víc budeme silnější. Takže samozřejmě oni se snaží do toho házet vidle skrze různý pseudokauzy, jestli je pravda, že to ten Netanyahu řekl, nebo to byla kachna, která byla vypuštěna, že pak to zase jako popřeli, že pak zase nějaký ministr v tom Izraeli řekl něco jiného o těch Poláciků, aby se to potvrdilo, že jo, a takovýhle hrůzy. A takže ono je to takový jako našlapování v minovém poli, jo, v současné době. A víte sám, že i v téhle chvíli, kdy třeba jako je takový enormní tlak směrem na Rusko, tlak na to, aby jsme sem přivezli rakety nový, aby jsme tady měli jaderné zbraně, aby jsme hurá už konečně zbrojili a táhli na ně. Jako to jsou šílené věci. A já pořád věřím tomu, že existuje zdravý rozum a ty jednotlivý státy, třeba v té střední a východní Evropě, nemají bytostní zájem na tom. My přece nemáme žádné extra zbrojovky, které jim nejde zboží na odbyt a aby jsme ho museli my vystřílet. To jsou americké zbraně. Jo, americká ekonomika stojí na zbrojním průmyslu, pak druhá věc je náklady na soukromý vězeňství a třetí zdravotnictví. Jo, a nic jiného tam není vlastně. Že? A tohle není náš zájem, aby tady bylo bojiště. Tak na tomhle to se musíme shodnout, tohle musíme dát dohromady a těch témat najdeme celou řadu. A pokud tohle to se podaří tomu Europarlamentu dát dokupy a dát dohromady tu sílu, tak to nikdo nepřeválcuje. A toho si ty západní partneři jsou si toho vědomi. Ano, oni se bojí těch voleb. Přesně a... tak. A ono i v Itálii, že jo. A všude jinde se emancipují ty národy pomaličku. A pokud by se tohle dalo dohromady, tak to je vlna, která to, ten Brusel může v dobrým slova smyslu jako smíst, jo. A dělat tam pořádek konečně. Vrátit se před slavnou Lisabonskou smlouvu a začít prostě začít v tomhletom směru trošičku jinak a začít pracovat s tím, že ty národy, které se dobrovolně přihlásili k projektu Evropské unie, tak to jsou suverénní národy, to nejsou kolonie, teď Ježišmarja, teď... Zatím to vypadá, že nás z toho, že z nás tu kolonii dělají. Ano. Pane Bureši, zeptám se jinak. Napříč Evropou sílí nacionalistické, a to myslím v dobrém nacionalistické, řeknu vlastenecké strany. Svým způsobem i Polsko je vlastenecká strana, PiS, jeho právo a spravedlnost, Fidesz v Maďarsku, u nás v České republice to je především SPD, v Rakousku jsou to Svobodní, Matteo Salvini, Geert Wilders v Holandsku, v Belgii se objevují i tyhle ty nacionální strany, nebo nacionalistické strany, o Marine Le Pen není třeba hovořit. Oni udělali velkou frontu těchto stran a chtějí se spojit, pokud se uspěje v parlamentu, aspoň natolik, aby tam vznikla ta ona minimální blokační třetina. Pokud by se dostali, jste vy osobně se do Europarlamentu, tak vy jste v jiné skupině, KSČM je v jiné UNGL, skupině. No. Jak byste spolupracoval s těmito nacionalistickými stranami, které chtějí dostat Evropskou unii nejen před Lisabonskou smlouvu, jak jste říkal, ale dokonce před Maastricht. Protože počátek byl v Maastrichtu a znova, když už trvat Evropskou unii, tak chtějí udělat Evropskou unii a la EHS, tedy suverénní státy, do kterých jeden do druhého nezasahoval. Na jakou stranu byste se potom přiklonil?
nebo i celý to GUE-GL. Jak by se potom zachovávalo v rámci tohohle toho nacionálního vzedmutí sil? Rozumím vaší otázce. Takže výhoda té frakce GUE-GL je v tom, že oni si říkají, že jsou konfederativní. To znamená, že nemusí mít všichni jednotný názor a hlasovat stejně. Což je ku cti téhle frakce. Takže zachoval bych se asi úplně tak, jak jsem předpovídal předtím. Jo. Pokud je to bonus pro nás, pro Čechy, pro Českou republiku, což bez pochyby toto je, tak v tom nevidím problém. A nevidím v tom problém ani u jiných kandidátů za tu naši stranu a na té naší kandidátce. Tak, jak jsem je poznal, jak jsem to navnímal, tak oni přesně jako budou chtít ty pozitiva pro naši republiku. Samozřejmě, pokud by se to zvrhlo k nějak, teď jenom fabulu, jo? Pokud by to bylo například prostě něco jako banderovci na Ukrajině a podobně, tak s tím bych asi nemohl souhlasit. S tím bych asi nesouhlasil nikdo. Tak. Takže zase je to věc dílčí, ale tyhle ty názory přesně jsou i u nás. My víme o tom, že prostě, že tenhle ten směr, kam se řítí naše slavná unie, není dobrý a pro nás je vlastně smrtící jako do budoucna. Že bychom zanikli, že by stát by vlastně úplně skončil. Ale například, když bylo ještě Slovensko předsednickou zemí, tak právě profesor Staněk a další lidi z toho týmu tam připravili tu strategii Evropské unie. A už tenkrát, před těma 2 roky asi, psali: rozhodovací pravomoce se mají vrátit do místa, kterého se týkají, nikoli do Bruselu, protože při vší nejlepší vůli nějaký úředník v Bruselu prostě nemůže vědět, co se děje v Horní, Dolní, na Moravě. Ale oni to ani nechtějí vědět. Oni prosazují jeden cíl. Ano. A to je, jak se díváte vy, jako kandidát do Europarlamentu, na cíl, který razí Evropská komise pod vedením pana Junckera, tedy vzniku evropského superstátu, jakýchsi spojených států evropských, přičemž by jednotlivé státy byly potom ve funkci jakýchsi gubernií. A tohle je šílená představa samozřejmě. Já tomu chápu pana Junckera, že on ve svém opileckém opojení je schopný prostě vymyslet si cokoliv. Možná si myslí, že je nový Cezar, kdo ví, jo? Nebo nový Napoleon, a prostě teď jako se snaží tu svoji moc znásobit. Jo? Na druhou stranu tohle je prostě šílený, ale dokážu si představit například, že se budeme bavit o jednotném standardu, například jednotné minimální mzdy pro celou Evropskou unii, dokážu se bavit o jednotném standardu v otázce sociálních, v otázkách důchodů a tak dál, v těchto těch věcech, které se týkají lidí. Samozřejmě, co se týče kvality potravin, jsme to tady řekli, jednotný standardy pro všechny. A já třeba za sebe všel ještě dál, já bych se dokázal bavit o tom, že budeme mít jednotné podmínky pro výpočet daní. Jo. Protože v současné době díky daňovým rájům a různým jako specifikám, víte, že obrovský peníze utíkají nám z republiky někam jinam, že Škodovka už není, že jo, nebo Volkswagen už není německá firma, jo, je to lucemburská firma, že jo, kde neplatí žádný daně. A tyhle ty šílenosti by se měly přibrzdit, zastavit, a první krok by měl být říct, dobře, daň z příjmu se bude platit po odečtení toho, a aby to bylo stejný ve všech státech, jo? Že to je, já nevím, odečtu na manželku, na děti, na sebe si odečtu nějaký minimum, jo? A nemůžu utíkat prostě někam jinam. Pak se můžeme bavit o těch výších, jo? Jestli třeba v Čechách prostě potřebujeme nalákat investory, tak nebude mít 40% daň z příjmu, ale bude mít tady, teď máme 15, díky té super hrubé mzdy máme přes 20, asi 22%. Tak jo, takže máme nějakou deklarovanou 15. Ano, a to je z hrubý mzdy a potom ta super hruba je úplně jinde. Jo?
Ale prostě takže v těchto těch věcech by, si myslím, že by se dala najít schoda nějaká. Jo, ale Juncker proti tomuhle tomu nebojuje. Že? On byl jeden z těch, který pomáhal ty daňový ráje tvořit, který tam ulil obrovský peníze. Já úplně žasnu, jako kdo ho vybral, kdo si to zodpoví, kdo si to vzeme na triko, že takovýhle lidi jako vedou tu Unii a pak má nějak vypadat. Jako jo. Ale to byl úmysl, aby tam dali takovéto lidi, protože potřebovali zavést tam, kam se zavede. Přijde na jiný v podstatě problém Evropy. Jak se díváte, pane Bureši, vy osobně, a jak byste jako eurokomisář, ne eurokomisář, to ne, ale europoslanec. Nepředbíhejme. Jak byste řešil ohromný problém s migrací? Tak já to řeknu na rovinu. Mám problém s migrací, která není řízená. Nemám problém s tím, že když příklad doktor z Ruska, z Ukrajiny nebo odkudkoliv jiné se přijme do České republiky, aby tady pracoval a fungoval jako doktor, protože jim máme málo. A je to schopný odborník, který zvládá svoji práci perfektně. Nemám s tím problém. Nemám problém ani s tím, že třeba my jako naše firma, kde pracuju, tak najímáme lidi z různých zemí, ať je to Rumunsko, ať je to dokonce teďka z Mongolska a z dalších států. Ale to jsou lidi, kteří sem přijdou pracovat, protože já jsem je o to požádal. Jo, je to můj... Jasně, ano, ano. Moje vůle. Já ty lidi tady potřebuju a chci je. Samozřejmě má to potom různé další dopady, ale to, co se děje, jestli narážíte na tu migraci z Afriky a Středního východu, tohle to je obrovský problém pro nás, pro všechny. A není to, podle mě, tohle nevzniklo samo od sebe. Toto někdo vyvolal, toto někdo způsobil, někdo jiný, nebo spousta jiných na tom vydělávají obrovský prachy, včetně ale členů Evropského parlamentu. To je potřeba si říct. V tom jsou zaháčkovaní i lidi z Evropského parlamentu, z Evropské komise, desítky, možná stovky neziskových organizací. Říká se, že mafie vlastně přestala dělat kšefty s bílým masem, protože tohle to se jim vyplatí víc a je to přikrytý, je to v pořádku. Já jsem dokonce slyšel, promiňte, že skáču do řeči, že mafie v západní Evropě, především v Itálii, přestala obchodovat s bílým masem a začala obchodovat s černým masem. Teď si ale vemte, jako co s tím teď, jo? Protože tam běží, že jo, i různý reklamní kampaně po té Africe, kde se vypráví, že prostě přijedeš do Evropy a tam ze zdi padají peníze, jo? To je úžasný. Ale oni padají. Ráj na zemi. A ty lidi sem prostě jdou tisíce kilometrů prostě, že jo, za nějakým úplně šíleným snem a tady se nedokážou samozřejmě ani budou mít obrovské, kdyby se chtěli, i kdyby se nakrásně chtěli integrovat, budou mít obrovský problém se naučit žít tady podle západní strategie, naučit se pracovat, dodržovat nějaké pravidla hry, za tu práci si potom získat nějakou mzdu, vyžít a všechno zaplatit a tak dále. Není to jednoduchý, že jo? V té Africe to prostě to takovýhle sofistikovaný problémy nemají, tam mají úplně jiný a zcela zásadní. Ale kdyby tenkrát to někdo chtěl zastavit, tak to zastaví. Máme tady naše silné NATO, který má v Řecku, že jo, Řecku má jednu z největších lodních flotil. Ano, válečný. Ano. A když například francouzský lodě mohli střílet a potápět lodě Greenpeace před nějakým časem, tak nevidím důvod, proč by neměli potápět lodě pašeráku. Jo, a bohužel je to příliš velký kšeft zatím na to, aby se to dalo zastavit. Já se děsím toho, co ještě musí přijít, než tomu někdo zatne tipec. Jako. Jo, to já nedokážu... To nezatne tipec nikdo, protože to je plánovaný dlouho. Ale zatím jsme hovořili jenom o bez toho nejpodstatnějšího, pane Bureši.
Podle mě nejpodstatnější problém této migrace je, že jak ty Arabové z toho z Blízkého a Středního východu, tak ale i ti Afričané jsou všichni muslimové. A muslimové podle Koránu tak mají za úkol dobývat jednu krajinu za druhou. A z historie, protože to víme velice dobře, tak se jim to dařilo. A já jsem viděl video s jedním z těch černochů z Afriky, muslima, který řekl, my nejsme uprchlíci. My jsme sem přišli Evropu, vás tady dobít. A to je ten problém. Jak tyhle ten islám, my pseudohumanisti, sebevražední pseudohumanisti, jak podle vás bychom s těmi muslimy v té Evropě měli nakládat? Oni to vědí moc dobře. Korán jim říká, zabíjej nevěřícího, jak můžeš a kde můžeš. My jsme humanisti. Jak byste podle vás se měla Evropa postupovat? To zajímá nejenom mě, ale i naše posluchače určitě. Tak použiju slova Jaromíra Kohlíčka, ale i Míry Ransdorfa. S maximální tvrdostí. Jo, jde o to, že tyto lidé z těchto končin, který jsou, řekněme, vývojově na tom trošku někdy i pozadějc než my, tak rozumějí hlavně síle. Jedině síle. Hlavně to náboženství. Islám rozumí jenom síle. Tak. A Jaromír říkal tenkrát, že měl takovýhle lidi, že dřív na výměnných pobytech tady a na různých školeních a učili je prostě dělat porcelán a sklo a tak dál. A jedině ukázat sílu a zarazit bordel na začátku. A pak ty lidi se dokážou chovat nějak rozumně. Ale když za nima přijdete jako s prosíkem a prosím vás, nemohli byste a tak dál, tak prostě ukazujete svoji slabost. Tak. Tedy tomu oni rozumějí velice dobře a toho využijou při první příležitosti. Průšvih je, že tohleto spousta pseudohumanistů, jak říkáte, nechápe, nechce vidět, nevidí a snaží se tomu nerozumět a je to obrovský riziko. Já právě říkám, jak dlouho to ještě třeba tady jako lidi budou podceňovat. Jako opravdu musí v metru, nedej pán Bůh, vybouchnout něco v pražském metru, než se jako lidi zpamatujou, a než lidi řeknou, Ježíš Maria, co se to děje, než se tak začnou ptát. Jako, pane Bureši, oni to lidi vědí, ale oni jsou masivkama, které za to berou peníze od Soroše, od americké ambasády. A jenom z našeho rozpočtu 13,5 miliardy. Ano, přesně tak, na letošní rok. Tak oni věří tomu, co slyší. Ale má otázka směřovala k tomu, co byste vy jako europoslanec proti tomu dělal, protože vy jako europoslanec máte právo chodit za členy Evropské komise a navrhovat jim určité řešení jakýchkoliv problémů. Tak za prvý musíme zarazit ten příliv. To je první věc, tohle musíme zastabilizovat. A za další, samozřejmě, pokud tady nějaký lidi jsou ilegálně, tak každý stát je má právo vyhostit. Tohoto bychom se měli držet, takhle bychom měli konat. Pokud se prvních, já nevím, řekněme, pokud bychom dostali i třeba, řeknu, 1000 lidí zpátky do jejich vlastí s holým zadkem, anebo dobře, ať si vemou uzlíček na cestu, tak ty další, který už to uvidějí, neuvěří těm blábolům, o tom, že těch pašeráků od těch pečených kuřatech do úst a takovéhle věci. A ten tlak povolí. Samozřejmě musíme si říct i to B. Západní státy desítky let tam tunelujou ty země úplně do mrtě. Ne, no. Strašně. Jo, třeba taková Francie 14 zemí v Africe. 14 zemí tuneluje. Tak. A jsou to různý korporace, ať je to BlackRock, ať jsou to další a další, já teď nechci jmenovat samozřejmě, který vlastně vysávají suroviny odtamtať, dělají obrovské ekologické škody,
Jo. Lidi tam zaměstnávají za suchý z nosu v podmínkách doslova příšerných. A my děláme, že se to neděje za prvý. Nijak nereagujeme vůči těmto firmám, který tohle svinstvo dělají, který pak prodávají samozřejmě ty suroviny s obrovským ziskem, protože tam z toho státu to jde prostě za transferovou cenu. Tomu státu se dá úplně nebo nic, taky se mu nedá. Jo, vydělají na tom horentní peníze, ty potom skončí někde v daňových rájích. Jo, a vlastně, jako, kde je ten užitek? Jo, takže ty Africe a tomu střednímu východu dlužíme hodně, jako, nebo ten západ, jo, a další věc je, kdo tam jako válčí. Jo, kdo tam konkrétně prostě je do dneška misi v Afghánistánu, kdo si ji vymyslel, kdo teď připravuje odsun, že jo, vojáků s tím, že nejdřív řekne, že jsme vlastně zvítězili slavnostně a pak teda potichu odejdeme, jo, a necháme a nebo, to tam tomu Sýrie, terorismu, nebo jo, nebo Sýrie, kde zvej Asad vraždí lidi. Na kousek, protože tady nějaký musíme nechat, jo. Ano, a teď si vemte, že to bylo, že Asad tam div nevraždí nemluvňata, já nevím co všechno, on tam znova, že jo, obhájil ve volbách svoji funkci. Samozřejmě se zjistilo, že nic, téměř nic z toho, nebo co se tady nám říkalo z začátku, není pravda. A ta sama situace v Iráku, že Saddam Hussein vlastní zbraně hromadného ničení a podobně, pak se tam žádný nenajdou. Těch příčin vymyšlených prostě byla obrovská spousta. Toho svinstva jsme tam jakoby Západ nadělal strašně moc a je čas taky zaplatit za to. Jo. A zase tady je třeba ta zkušenost toho východu, kterou máme my. My jsme přece v Sýrii, v Iránu, v Iráku a tak dále budovali celé fabriky. Ano, a celá my jsme tam léta. Budovali infrastrukturu, trolejbusy naše tam jezdí, tramvaje, silnice se dělaly, továrny. Nehledně i petrochemický průmysl budovala Československo tam tehdy. Ano. Takže pojďme touhle cestou. A pokud ty lidi uvidějí, že z roku na rok, tak jako třeba řeknou v Číně, z roku na rok roste ta životní úroveň, samozřejmě budou růst požadavky na vzdělání a tak dále, a ty školy se dají postavit. Ty určitě najdeme spoustu i dobrovolníků, učitelů, kteří prostě budou chodit a budou přednášet. Dneska máme internet, takže on vlastně nemusí nikam chodit. Že jo? Dneska dálkově můžete studovat i tímhle způsobem. A věřím tomu, že nebude to přes noc, ale za nějakou dobu ty regiony se můžou stabilizovat. Pokud bude vůle, pane Breši. Ano. Pokud bude vůle. Máme 20. hodinu. Už. My si dáme teď 4 hodinky přestávku, jako obvykle. Vy si budete moct konečně dopít v klidu to kafe. A vážení přátelé, po 4 hodince přestávky můžete psát SMSky už teď, ale volat i na telefonní číslo 731 720 756. Pro ty, kteří si ho nepamatují, tak je uvedeno na našich stránkách do studia Beta. A na pana Bureše, kandidáta do Evropského parlamentu, můžete klást otázky, určitě vám na ně rád odpoví. Pokud budu vědět, velmi rád. Tak, a my si teď dáme tu zmiňovanou 4-hodinovou přestávku a pustíme si nějakou tu písničku. Máme po přestávce. Já ještě jednou vítám kandidáta do Evropského parlamentu za KSČM, pana Petra Bureše. Dobrý večer. Než dostanete, vážení přátelé, možnost, je telefon zapnutý 731 720 756, tak mi dovolte, abych se zeptal sám na jednu otázku pana Bureše. V současné době řeší i Evropský parlament a Evropská komise samozřejmě problém Venezuely. Jak se díváte vy na situaci ve Venezuele? Já teďka nechci slyšet geopolitické nějaké ty, ale jak se díváte na to, že tam byl řádně a legitimně podle ústavy zvolen prezident, Američané tam dosadili loutku, který se prohlásil prezidentem, a náš stát, jako několik dalších, ho uznal jako oficiálního prezidenta. Jak se na to díváte? Ale víte co, to je ten projev toho našeho úžasného koloniálního postavení a naší
naší vlády a bohužel teda pan prezident mě velice zklamal v tom směru. A je to něco neuvěřitelného, jako je to útok na demokracii. To je to samé, jako Ivan David psal kdysi takovou poznámku, jako hypoteticky. Pan Drahoš, který nevyhrál, řekne, že tyto volby neuznává a že on je tím pravým prezidentem, půjde na americký velvyslanectví, ty mu řeknou, ano, máš pravdu, a ono se tak stane. K čemu teda ty volby, že jo, potom. Ano. A moc by mě zajímala reakce na tuto hypotézu, to, co teda napsal Ivan David, právě Miloše Zemana. Co by teda jako dělal? Jak může vůbec náš prezident, jak může někdo z naší vlády, který všichni mají plná ústa demokracie, hodnot a tak dál, udělat takovýhle svinstvo? Jako, promiňte, já to jinak nazvat nemůžu. Pokud někdo bude zvolen regulérně, máme volby, samozřejmě ten druhý kandidát se těch voleb neúčastnil z nějakého důvodu, protože věděl, že podle předvolebních průzkumů nemá absolutně šanci a tak tvrdil, že asi pod jeho úroveň, nebo nevím. A teďka jako všichni ty státy okolo, že jo, tenkrát prohlásili, že volby byly v pořádku, v souladu s právem, nebyly nějak ovlivněny, všechno OK. A teďka jako Američani zadupou a všechny ty státy okolo začaly vlastně hned tvrdit, no vlastně ano, prostě Maduro odstup. Jo. Já teď, protože neznám tu situaci ve Venezuele detailně, nedokážu posoudit, nakolik je tam humanitární krize. Viděl jsem i obrázky na internetu, samozřejmě nemůžu potvrdit, že to je pravda nebo ne, že tam jsou normálně plní regály zboží. Ale co můžu říct na rovinu, faktem je, že Amerika má samozřejmě enormní zájem o tu ropu, která tam je, že jo, je to největší naleziště, 20% ropy se říká, a bude to úplně skvělý, pokud americké firmy odtamtať tu ropu budou čerpat, budou si ji prodávat za transferové ceny, to znamená, že budou prodávat třeba za $10 barel, z toho 10% bude dostávat ta Venezuela, to znamená $1 z barelu, a Američani se to budou prodávat za $100 potom ten barel, že na světových trzích. Děje se to běžně. Neděje se to v Saudské Arábii a neděje se to tam, kde jsou ty super bohatý ropný magnáti, protože tam to ložisko je pořád v majetku té země. Oni tam sice ty těžaři jsou, západní, že jo, jsou to, ale mají jenom určitý procento jako kapitálový vstup, a takže nemůžou s tím tak čarovat. A tady tohle to bude ukázkový příklad toho, že prostě čarovat se s tím dá. Jo. Ano, to máme, nám to něco, pane Budeši, něco hrozí, něco podobného, to je litium. Protože není pravda to, co se tvrdilo, že to memorandum o litiu, jak podepsal proto tam dosazený ministr průmyslu a obchodu Havlíček, který tam byl krátkou dobu, podepsal to, takže to není závazné. Ono to závazné v podstatě je. A je to přesně ten scénář. Tady se bude těžit litium, my máme slíbeno 13%, tady se vyndají 3 až 13. 3% byly původní, ale potom se říkalo, že se vydobíme víc. Je to jedno, protože ono se to založí dceřinka, tam se to prodá za pakatel, z toho nám dají ty procenta, ať už jich jsou jakékoliv, a pak se to s několika set násobným ziskem prodá dál a my utřeme pusu. Tomu se nedá v podstatě nějakým způsobem bránit. Pane Budeši, jak byste v rámci České republiky loboval v Evropském parlamentu za Českou republiku v otázce litia? Ono se to lze to namíst tam. Za prvý, já se přiznám bez mučení, poprvé o litiu jsem slyšel právě z éteru Svobodného rádia. My jsme byli první, kdo jsme to vůbec rozvířili u nás v republice. A tenkrát to bylo rok 2017, říkám to správně. 2017 únor. Tak a my jsme krátce na to, já když jsem tohleto
vás slyšel, všechny ty informace. Tak krátce na to jsme měli programovou konferenci na ústředním výboru, tenkrát k volbám do parlamentu. Ano, ano. Byl tam Jiří Dolejš a to, a tenkrát říká, no, uděláme to jako vždycky, že jo. A ozvali se ty lidi a říká, ne, to nemůžeš dělat jako vždycky. Prostě jsou tady nový témata a tak dál. Ať to byla migrace a tak. A já jsem tam to lítil na dnes. Říkám, prosím vás, zjistěte kolem toho věci. Tady to je nějaký obrovský svinstvo, který se tady děje. Obrovský svinstvo, ano. Tenkrát Leo Luzar vlastně kolem toho interpeloval tehdejšího premiéra, že jo, zjišťovali se nějaké informace, furt to bylo jako pod pokličkou a pořád jako no, on je to jenom nějaký a jestli vůbec toho něco bude a nešiřte paniku a takovéhle věci. A pak z toho vyleze takovýhle průšvih. A všimněte si, že zase vlastně strůjcem toho průšvihu byli dva poslanci, že jo, jeden z ODS a druhý z ČSSD. Rukou sdílnou, nerozdílnou, dali tam jakýsi dodatek horního zákona k zákonu, a teď si nespomenu, jestli o zvukových limitech, nebo prostě úplně něco, co s tím přílepek, který s tím vůbec nesouvisel, kde vlastně udělali ten první krok, že snížili tu daň na 0,33% tenkrát, to je úplně šílený, a pak prostě to najednou jde, teď zjišťujete, že v tom zase někde tam jako cedíte toho Bakalu okolo. Je to obrovský tunel, který se děje. A teď třeba, že v Německu na té jejich straně to litium našli taky, ale ne v takovém množství, že jo. A tam jako vůbec nikdo nediskutuje, že by to nějaký soukromník dostal a těžil, to prostě v majetku státu. A nikdo si nedovolí tvrdit. Opak, jo. A tady zase někdo prostě odkloní jakési schránkové firmě, Bůh ví odkud a Bůh ví, kdo to všechno vlastní, naše národní bohatství. A to je obrovský průšvih. A tam oni ty kořeny té australské firmy European Vitas, která je registrovaná někde v Melbourne nebo v Sydney a teďka nebo v Austrálii, tak ty kořeny v podstatě se rozpletají a v podstatě toho pravýho vlastníka se nedalo nepořádno zjistit. Jenom to, že je tam zapojený i Izrael. A já jsem slyšel něco, že v tom je zapojený, že v tom je i BlackRock jako společnost, ano, a tak dále. Jako Bůh ví, kdo všechno si ty akcie koupí. Že? Ale v tu chvíli, díky tomu, že pan bývalý ministr podepsal to, co podepsal, tak my budeme platit vlastně, buď to necháme bejt. A přijdeme, přišli jsme o kolik bilionů, ano. To nejsou miliardy, to jsou biliony korun. Jo. Zajímavý taky bylo tenkrát, já když jsem k tomu, dopovím tohle, a nebo je tu ten průšvih, že budeme platit arbitráž, která bude taky v bilionech, protože podle té smlouvy, že jo, je to nejen všechny náklady, které s tím biznisem, s tou investicí, ale ušlej zjistry, teoreticky by na to mohl někdo vydělat během X, které, co tam není specifikovaný za dlouhou dobu. Takže to jsou šílené věci. Aha. Faktem je, k tomu si vzpomínám jednu věc. Já jsem k tomu natočil tenkrát jako v spot, že jo, já jsem kandidoval na 21. místě, prostě úplně dole, jako jo. Ale říkám, nebudu k tomu mlčet. A tak jsem natočil spot, kde jsem osočil ČSSD. Řekl jsem, kolik za to máte, pane ministře? Jo, a jestli náhodou ty Australani v úvozovkách nemají zaplatit ty dluhy sociální demokracie taky, že jo. A tenkrát jsem to poslal Pepovi Skálovi, co by ještě, že jo, místo předseda. Říkám, Pepo, tohle zveřejním. Jo? A on na to koukal a říká, ty vole, co to je? To je bomba, jako jo, takhle mě slyšíte. Cituju. A říká, tohle to může být obrovský průšvih. Můžeš to doložit, ty čísla, které tam říkáš? A říkám, ano. Takže jsem vzal a zajímavý bylo, existovaly články z let předtím. A postupem času, čím novější ty články byly, tím menší částka tam jako byla psaná, že kolik, jo, že pak už to bylo jenom, ze začátku jsem našel článek, kde se bavili o 6 bilionech korun. To je ten článek, pak 3, 2, 1, jo, pak se tam, že jenom 800 miliard, jako že vlastně o nic nejde najednou. Jo, ale čím víc to šlo, jako čím novější, tak tím nižší ta částka byla. Jo. A já jsem to tomu Pepovi poslal a říkám prostě, ale jo, původně ty obrovské částky byly i třeba na rozhlas.cz, jo, to se, určitě se to dá dohledat na Mladý frontě a jinde, jo, jakože
těch článků byla celá řada, který se jako po odborné stránce, anebo jenom notickou jako zmínili, že něco se někde našlo a že to vypadá nějak. Jo. Samozřejmě podle průzkumu se to může potom zpřesňovat a tak dál, to já nepopírám prostě, ale nějakým záhadným způsobem to furt ta výtěžnost snižovala kamsi. A on mi říká, dobře, tak ale podle čeho počítáš ty čísla? Já říkám, počítám to z toho, že pokud by stát vlastnil litium, sám si ho vytěžil, sám z toho vyrobil baterie, ten finální produkt, který je třeba pro ty elektromobily, tak je to mnohonásobně víc, než když budu prodávat surovou rudu někam, že jo? Budu prodávat ten finální výrobek, což by měl být cíl každého jako národohospodáře, že jo? Nevyvážet surový dřevo, ale prostě vyvážet hotový nábytek třeba, že jo? Což samozřejmě se u nás neděje, ale potom vlastně on byl tady u vás, že jo, s Tomiem se domluvili, odpálili tu nálož vlastně těsně před volbama. Průšvih je ten, že to přišlo pozdě. A myslím si, že kdyby tenkrát to ty politici vzali tohle téma vážně už dřív, tak se to nestalo. Ten ministr by to nemohl podepsat, protože už by to bylo provalený. A už by prostě hrozilo, že ho národ zničí jako, a že sociální prostě skončí. Já jsem o tom hovořil už, jak říkám, začátkem února, ještě než to bylo podepsané. Jenomže jsem potřeboval se to dostat do té sněmovny a když jsem o tom mluvil, tak se mi to nedařilo a podařilo se mi to až těsně, ale jenom k tomu, jenom krátce k tomu, kde tomu. Ono se totiž to litium už odvíjelo od roku 96, protože v roce 96 firma Geomet dostala od státu povolení provádět geologický průzkum. A bylo to proto, že tam, jak se těžil cínovec, tak tam ty geologové objevili v tom právě to litium. V té době to je vytěžený rudě. Je vytěžený rudě v tom odpadu. To se dostal ten miliardář Janeček. Tak, a jenom z toho odpadu. Ale to je v podstatě jenom zocintek. A on to vlastně někomu prodal. Ale v té době, totiž to 96. roce, to litium nebylo ještě tak ve fóru, protože to šílenství s těmi elektromobily, které podle mých názorů, to je jenom účelově vypuštěná kachna, tak nikoho nezajímalo. A teprve, když začali jednat firma Geomet o tom, že by se to dalo vytěžit, tak museli jednat nejdřív s těma obcema. Ano. A já jsem dostal právě informaci z jedné z těch obec, včetně těch čísel, proto jsem to zveřejnil. Ale nepodařilo se mi to dostat do toho sněmovny dřív, než ten týden před koncem. A to už to bylo podepsané a to už bylo pozdě. No nic, vrátíme se tady k našemu tématu. Mám tady otázku, taky přečtu. Dobrý večer, pánové, nějak nechápu, že Evropská unie stále za něco kárá Polsko. Ale nyní je nám zakázáno kontrolovat velmi nebezpečné maso právě z Polska. Ani vězňům by se nemělo dávat zkažené maso. Dnes jsem zaslechla, že chované a zpracované maso v České republice bude do prvního jednoho měsíce označeno zvláštním značením, ale do veřejného stravování se toto maso nedostane. Tam je potřeba vše levné. Ale tímto nás dostala Evropská unie opravdu někam. Dotkla se nás na velmi citlivém místě. Toto není jediná komodita z Polska. Třeba sůl, ovoce, zelenina. Říkáte snad, že by to mělo být za oceánem? Asi je tady už možné lecos. Ptá se Iva, co na to říkáte? No, paní Ivo, já musím souhlasit, je tu možné lecos. Ono, dějou se často věci, které si ani nedovedeme představit do té doby, než se o tom dozvíme. A víte, na ten problém už je zaděláno roky a roky zpátky a to vám asi neříkám nic nového. Je to o například potravinové soběstačnosti. My vlastně všechno dovážíme dneska. Minimum toho, co se tady vypěstuje, zůstává u nás. My to zase, že od nás to kupují Němci a západňáci, prostě tu nejvyšší kvalitu. Například tam kousek od nás je drůbežárna Libotenice a tam, teď nevím, jestli přímo v tom, ale nebo ta druhá, ale tam prostě Němci, že jo, zainvestovali a tam se pro německý trh chovají kuřata.
který mají samozřejmě standard vysoký. Jsou tam ochutnavači potravy pro kuřata, aby musí ochutnat, jestli to je opravdu v pořádku. A tyhle zvířata se nedostanou na český trh. Všechno jde na export. Já to vím. Vemte si, že Němcům se vyplatí od nás nakupovat mlíko i z Moravy a vozit to prostě takovou dálku. A sem se dodává prostě zboží, který při nejlepší vůli já nemůžu prostě s tím souhlasit, že sem se vozí ledacos, sem se vozí zboží, který nemá, vemte si třeba ten rozdíl v té rámě, že jo, a tak dál. Oni tvrdějí teda, že to je tím, že máme specifickou chuť, takže třeba i to kafe, že jo, že se míchá z jiných odrůd a tak dál, ale prostě za vším jsou jenom prachy. A my platíme jako blázni a potom máme telefon. Máme telefon, slyšíme se? Už. Perfektní řízení tohoto celého programu a chci poděkovat i za objektivní odpovědi, které pan Bureš provádí. I když je velmi diplomatický a chci konkrétně mluvit o tom, že když se teda hovořil a vy jste se ptal, proč se odstřelí na takovým pořadí na 13. a na 17. místě Jaromír Kohlíček, tak samozřejmě diplomatický pan Bureš zapomněl, nebo nechtěl říct, protože ani nemůže to říkat, že samozřejmě Jaromír se tam dostal proto, protože je kamarád s Pepou Skálou. Já nevím, jestli pan Bureš je taky takový kamarád, že to otevřeně řekne, ale možná i kvůli tomu se dostal až na 13. místo, když si myslím, že nějaký schopnosti má, který by teda mohl krásně v Europarlamentu prosazovat. Vladimírku, milý, já bych vám měl takovou prosbu. Mohl byste zopakovat, před několika týdny jste už to tady publikoval na Svobodném rádiu, to hlasování v Europarlamentu při sankcích vůči Maďarsku, kdy sociální demokratka Sehnalová Olga zvedla pro tu sankci ruku. Mě to tenkrát hrozně rozebralo, ale vím, že teda zvedla ruku současně s Pospíšilem, Stelíčkou a Štětina, tenkrát jste říkal, že se zdržel hlasování. Můžete nám to někdy zopakovat, protože toto si lidi stále neuvědomují a neví, jak se hlasovalo vůči takovým věcem a jak se bude případně hlasovat i proti České republice, až se někdo tam z nich, z těch mocných pánů, naštve. Já to bych potom to musel najít někde, zahrabaný to mám, ale v podstatě kromě poslanců KSČM, pana profesora Kellera a jednoho za Svobodné, jeho jméno si nepamatuju, všichni ostatní zvedli ruku. Zvedli ruku pro sankce proti Maďarsku za to, že nechtějí si nechat zničit zemi migranty. Tak, to je hrozná ostuda. A víte, a ještě bych měl otázku teda na pana Bureše, a sice takovou. Prosím vás pěkně, proč KSČM veřejně nevystoupí s tím, že budou prosazovat vystoupení z toho zločineckého paktu NATO? Dneska v tomto roce uplynulo 20 roků od jeho uzavření a víme všichni, kteří se o to zajímáme, že po 20 letech je možné z této organizace vystoupit, pokud o to projeví zájem státní orgány. U nás bohužel není žádná síla, která by to popohnala, práskala by za tím a bičem a řekla, vystoupíme z toho. Zatím jsem o tom neslyšel a myslím si, že KSČM by to měla udělat jako první. Děkuji vám za odpověď, já budu poslouchat. A zdravím vás všechny. Děkujeme moc. Já jsem se na to chtěl taky zeptat. Tak začneme od konce, ano. KSČM je samozřejmě dlouhodobě proti NATO jako takovýmu. KSČM dlouhodobě pořádá i různý, řekněme, nátlakový akce proti NATO. A
Například dneska zase Kateřina Konečná přímo na té tiskovce pro televizi řekla, nebo ve sněmovně, co byla ráno, tak odsoudila i ten plán Evropské unie investovat 300 miliard do zbrojení a podobně. Jo, protože my jsme dlouhodobě proti tomu, aby se tady zvyšovalo napětí a bohužel na to nás nechrání, jak je ukázka právě díky té migraci a podobně, kdy hlavně na to má ty prostředky, vojenskou techniku, všecko. Má drony, může vyhledat letadla, že jo, může vyhledávat cíle, může prostě ty lidi vracet. To už jako, to je organizace, která tu techniku má, pro kterou by tohle nebyl problém. Takže na to jednoznačně prokázalo, že není tu od toho, aby ochránila Evropu před jakoukoliv hrozbou, ale je to jenom prostě útočná organizace a já s tím nemůžu souhlasit. Pro mě byl obrovský šok, já to pamatuju jako teenager, že najednou jako přes naše území lítají bombardéry, který bombardují Srbsko, obyčejní lidi likvidují televizi, prostě padají bomby na Bělehrad. Nemocnice, školky. Zlikvidovali, že ten rychlík prostě ano. Tam se střelili, kde ten stíhač nalítával na dvakrát, aby měl jistotu, že to je opravdu ten rychlík a že ho musí sejmout. Tohle to jsou prostě strašné věci, které se dějou. K tomu ještě k té otázce sestavení kandidátky. Ústřední výbor má tu pravomoc kandidátku sestavit. To udělal a mně nepřísluší při sebe lepší vůli to jakkoliv komentovat a hodnotit. Jarda Kohlíček je výborný člověk a my se známe dlouho a spolupracujeme u nás v severních Čechách a tu vlastně naposledy byl v té naší debatě a je to odborník, je to technik a je to člověk vzdělaný jazykově. Takže já si ho nesmírně vážím. Já bych dodal, protože vy nemůžete, já můžu. Ano, Jarda Kohlíček je na 17. místě, protože podporoval při volbě předsedy Josefa Skálu, stejně jako Petr Bureš. Takže on to říct nemůže, já si to dovolit můžu. A já to vím. Takže je to jenom náhoda, prosím. Takže máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Petr Luft u telefonu. Zdravím pana Petra Bureše, významného hosta, vás taky, pane kapele a posluchače. Já mám takovou otázku na pana Bureše. Dlouhou dobu na naší scéně, hlavně na bázi vládní, na bázi dělacích prostředků, dochází k velké adoraci Západu, Evropské unie, konkrétně Spojených států, NATO a tak dále. Oficiální adorace. Neustále, od rána do večera. Naproti tomu je dehonestace Ruské federace, a tím mám rád, nebo nemám, to je jedno. Je stavěná jako nebezpečné riziko po všech stránkách energetických a tak dále. A já bych chtěl vědět jednu věc. Na základě toho, co tady bylo už řečeno, jak ten Západ nám pomáhá. Řekněte mi, pane Bureš, zodpovědně, kdy nám Západ, ten Západ slavný, jehož součástí my jsme taky bohužel, nebo budík, já nevím, tak kdy nám někdy nezištně opravdu v něčem pomohl. Skutečně v dlouhodobém hledisku, nebo současném a dlouhodobém hledisku nám v něčem pomohl pro naši republiku, pro naše dobro. Já bych chtěl slyšet skutečně jeden nebo dva případy, nedej bože, kdy tomu tak bylo. To je jediná moje otázka. Děkuju a budu poslouchat. Díky za otázku. Já vám moc děkuju. Omlouvám se za svoji neznalost a to řeknu dopředu. Já si teď nespomínám, kdy nám Západ nezištně pomohl. Dobře, můžeme se bavit o tom, že nám pomoc například při povodních nějaká z Západu přišla. Problém těch médií u nás je v tom, že to zadání je jednoznačný. To zadání jde od Velkého bratra. Vlastně celá Evropská unie byla koncipována a prosím vás, to cituju studii dokonce, která k tomu byla vyrobena dokonce v České republice, na který byl grant. Takže Evropská unie je projekt protektorátu USA, prosím vás. Takže odtud vítr fouká a ty média prostě mají jednoznačné zadání.
kdysi uniklo, že Česká televize prostě musí jet podle nějakých not, které jsou, má mít ten správný pohled, protože jinak by si Brusel mohl posvítit na její zvláštní postavení ekonomického subjektu, který vlastně není pořádně jako zakotven ani v zákoně. Takže a samozřejmě je to konspirativní teorie, samozřejmě to je všechno, jedna paní povídala, samozřejmě mě za to může kdokoliv kamenovat, ale ta neobjektivita je obrovská. A zase, abych se obhájil na druhou stranu, můžu říct, že třeba jsme dělali akci před Vánocema, akci o Krymu, kde právě Jaromír Kohlíček a Pepa Skála tam byli, takže přivezli fotky a vyprávěli přímo příběh z místa. Já k tomu panu Luftovi dodám, omlouvám se, telefonuji si mu, vydržte ještě kařinku. Já nemám ve svých análech a záznamech a vědomostech jeden konkrétní jediný případ, kdy nám Západ pomohl, ale mám víc případů, kdy to mohu naopak. Když jste mluvil o té pomoci, tak například, když byla ta ohromná Katrina, tak Česká republika poskytla Spojeným státům pro tyhle ty lidi pomoc ve výši 15 milionů dolarů. Když jsme měli tady v roce 2002 ty ohromné povodně, jak plavala Praha, Spojené státy nám poslali, víte kolik? 3 miliony dolarů. Ano, takže tak to asi vypadá. A teď vám ten telefon. Takže, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady je Pepek z Podolí, zdravím rodinu Svobodného rádia. Zdravíme, Pepku. Vás, pane redaktore, realizační tým, zdravím pana Bureše, dobrý večer, kterému se chci touto cestou omluvit, že dosud jsem o jeho politické práci vůbec nevěděl, je to moje velká ostuda, leč napravím to tím, že ho budu na kandidáce kroužkovat. A nyní bych měl dotaz, já ho položím a pak útoču poslouchat. Jasně. Polsko je hodně pod vlivem USA. Když si představím takové nějaké spojenectví slovanských národů, národů východní a střední Evropy. Naproti tomu položím nenávist Poláků k Rusům. Nebylo by to Polsko takovým riskantním účastníkem takového společenství. Děkuji za odpověď, děkuji za hezký pořád a přeju dobrou noc. My taky. Děkujeme moc. Tak já moc děkuju za dotaz. Tohleto je, jak bych vám to řekl, tohleto je samozřejmě, je to riziko. Je to na jednu stranu dát dohromady tolika národů, tolika zemí, je opravdu, bude to husarský kousek, ale my potřebujeme najít ty témata, ty věci, které nás spojí a na tom to začít stavět. Prostě pořád si myslím, že Evropská unie, nebo Brusel, nebo ty západní státy, nemůžeme říct konkrétně Německo, by s námi na východě měli zacházet jako rovný s rovným. A myslím si, že na tom se shodnu jak s Polákama, tak se shodnu i s, a teď například s Rumunama, nebo s Bulharama, se Slovenskem i s Maďarskem. A to je základ, na kterém se dá stavět. Já pracuji v zahraničním obchodě a v logistice, to je můj biznis dlouholetý a tam musíte, častokrát člověk musí skloubit jako různý zájmy různých lidí a různé mentality, jo, a právě moje trhy jsou východní trhy, teda myslím východní, střední a východní Evropa a je to občas nervy drásající, ale ve finále musíte najít to, co vás spojuje, abyste dostal naše zboží do například do toho Rumunska nebo do toho Bulharska a popral se tam například s tureckou konkurencí nebo s čínskou, to už je, nebo indickou, to už je jedno. A musíme to postavit vždycky všechno tak, aby ty zákazníci viděli tu výhodu, že dostávají zboží z Čech a dostávají špičkový kvalitě, pokud možno dostávají v nejkratším možném termínu
a jsou to někdy nadlidský úkoly, ale vemte, že v tom zahraničním obchodě se spojuje spousta faktorů, ať je to dopravce, který má nějaký zájem, pak tam je ten výrobce, je tam ten dealer, je tam nějaký finální dodavatel, všude jsou trošičku jiný lidi a musíte to nějakým způsobem skloubit, aby to hrálo. A to si myslím, že je ta úloha těch lidí v tom europarlamentu. My musíme najít to, co nás spojuje, aby jsme se vyhli těm rizikům, že buď zanikneme, anebo nedej bože, tady bude válka. Jo, teď otázka, co bude dřív, že jo? A co je větší riziko. A bohužel, ale i s těma Polákama se dá být. Jo? Oni jsou je to samozřejmě národ, který je svůj, je hrdej, prostě oni nám říkají, teď zrovna minulý týden jsme měli u nás lektora polštiny pro mý kolegy, který pracují v zahraničí pro Polsko. A on byl jako říká smutný docela, že jako oni nám říkají jako pepíky, jo, že my jsme pepíci a jako pepíky a že pepíky je jako hezký, jo, že nám říkají jako hezky. A my, že jsme na ně oškliví, protože říkáme pšonci. Hmm. Jo? A tak jako, že to oni neberou jako, že to je hezký. Jo? Takže ale to je prostě jako pochopit tu mentalitu těch lidí a zkusit to s nima uhrát, ale určitě věřím tomu, že prostě pokud najdeme věci, které nás spojujou, tak na tom se dá stavit. Ale tam je taky put sebezáchovy a Poláci si to velmi dobře uvědomujou. Polsko, nebo Poláci 1000 let nemají rádi Rusy, protože Poláci byli hegemonem, byli velkým státem, měli to až k Moskvě v podstatě území a přišli o něj, takže tam jsou ty kořeny. Na druhou stranu moc dobře si uvědomujou, že ze strany Ruska jim žádný útok nebude hrozit a nehrozí. Nebudu to rozvádět, už jsme se o tom bavili s panem Kollerem kolikrát. Ale co je ohrožuje, to je ohrožuje osud západní Evropy. A právě proto oni budou muset s tou V4, pokud se budou chtít zachránit, teď stejně jako my, tak budou muset spolupracovat. Já věřím, že se to podaří. Tak teď mám jeden z SMS-ku, abychom to střídali. Dobrý večer, chtěl jsem jen panu Burešovi poděkovat za organizaci seminářů. Perfektní a obrovsky užitečná práce. PS, Bžoch byl nářez, ale vše zlé může být nakonec i užitečné. Snad spíše. Určitě si rozumíme. Petr D. Ano, moc krát vám děkuju. Víte, s těma seminářem a s těma... Jo, my máme telefon, tak. Tak v podstatě stište si prosím rádio. Jo. Vydržte, předvědu. Než to najdu. Jejiš, Maria, to je problém. No protože když tam hraje to rádio, tak nevím slyšet, co říkáte. Já jsem vypnutý úplně. Dobře, tak můžete povědět. Odepnul jsem mozek a můžu s váma mluvit. Tak prosím. Jsem rádi. No jistě, ano, jste přímo ve vysílání. Tady je to sestravy. Já se vrátím trošičku k vaší diskuzi o tom schýlema se Slovenska, jo. Proč ta Evropská unie nás tady takhle jako mordíje z toho masa z Polska. A víte, proč nás mordíje? Protože my jsme Slováni. A když si přeložíte, když si uvědomíte, co je to anglicky slave, otrok. A co je to německý slave, to je otrok. My jsme vždy byli otroci, a otroky je třeba přece zničit. Ty můžou žrát cokoliv. A čím už budou žrát, tím je to lepší. To je můj osobní názor. Děkuji vám, naschledanou. Naschledanou. Ano, je to pravda, Slovani vznikli od slova otrok, ale z jiného důvodu. Ne, ty si nejsem jistý, to není Slávik, jakože, ale to... Ne, to je... To, ale, to, víte, to já jsem ale třeba slyšel, jakože... Jo, pojďme na to. Takže... Tady ještě k tomu panu Bžochovi, aby se vyjádřil. Pan Bžoch byl vlastně, že on takový akci poprvý, je to určitě mladý, talentovaný člověk, ale já nemůžu s tím, se vším, co on řekl, souhlasit, to bohužel jako... Já jsem nesouhlasil s většinou jeho slov, teda abych se vám přiznal. Jo, ale
respektuju, prostě je to poslanec za ANO, lidi si ho zvolili. A jestli jsou spokojeni s jeho prací a názory, prostě o tom je demokracie. A pravda je, že třeba chystám akci, vlastně to bude jako takové předvolební klání, kde budou lidi z různých stran a dokonce teda mám přislíbeno i Piráti. A takže si myslím, že to bude obrovský střet názorovej. A já si myslím, že to je dobře, jo, že ty názory ať zaznívají, ať to ty lidi vědí, ať vědí, kdo je kdo, kdo má jaký postoj k životu a je to v pořádku. Já řeknu v krátkosti jenom, pan Bžoch jako mladý člověk, který je, a teď mi promiňte ten výraz, politikou nepolíben, protože on do politiky nedělal nikdy, tak vůbec neměl politicky historickou paměť. Když tvrdil, myslíte jim nic, to ty sociální demokrati, oni jsou s nima ve vládě a litium bylo za vlády, kde bylo taky ANO. Takže to je přesně ono, že ti mladí lidé nejsou tou politikou otřískaní a nemají a nemohou mít tu politickou historickou paměť. To proto také vždycky ve všech těch kmenech starých byla, nebo řekněme, těch kmenech, které byly na menší úrovni, byla rada starších. Ano. Protože ti už mají životní zkušenosti za sebou. Tak to je k tomu. Vemu další SMS-ku, jestli se mi to otevře. Tak, vážený pane Vladimíre a pane Bureši, co říkáte na to? Na návrh, že by si důchodci a děti měli platit zdravotní pojištění. Jinak děkuji za krásný rozhovor s panem Vladimírem. Dokážete věci, které se dějí kolem nás, pojmenovat zdravým selským rozumem. Díky, že jste přišel do našeho rádia, píše paní Maria. Já vám moc krát děkuji a chci poděkovat panu Kapalovi za to, že mě pozval. A co se týče tohohle toho, to je tak obrovský svinstvo. Promiňte, že to říkám takhle, jak mi zobák narost. Jako, vemte si, že všichni, co žijeme, pracujeme a odvádíme daně, tak si platíme tenhle stát o to, aby se o nás postaral, když už nebudeme moct. Za A. Za B, aby se o nás postaral v otázce bezpečnosti. A aby se o nás postaral v otázce zdraví. A tohle je hrozně... Víteš se chvilku. Tohle to je prostě strašný svinstvo. Nevím, proč to vyběhlo. Jestli to je pokusný balónek, jako jak je národ odolný, jestli to výhledově jako je schopný zvládnout nebo ne. Ale vemte si, že už v současné době stát za svoje zaměstnance neplatí plné sociální pojištění. On platí zhruba 51% toho, co odvádí za svý zaměstnance soukromníci. Jo, kdyby stát odváděl na důchodový účet 100% toho, co má, podle toho, co si sám vyměřil pro všechny ostatní, tak je důchod z jakýchkoliv změn bezpečně solventní do roku 2072. Jo? A teď tohle to samý svinstvo, jenom proto, aby měli hezký čísla a aby, nedej bože, nemuseli zdanit naše nadnárodní korporace a naše firmy, které odvádí enormní peníze pryč, tak jakože zrušíme zdravotní pojištění pro tyhle lidi. Pane Bureši, to byl fígl. Tam se jednalo o to, že pan premiér slíbil, že zruší superhrubou mzdu, protože i když máme deklarováno 15%, lidi platí díky superhrubé mzdě 22-23% daní. Ale pak najednou zjistil, že na to nebudou mít peníze. A tak paní Schillerová přišla s tím nápadem, že se teda zruší platba za státní pojištěnce, ne paní Marie, že by si to ty důchodci a děti museli platit, ale tu platbu chtěla přehodit na zaměstnance, ano. Což je nesmysl. To by ty zaměstnanci platili dvojnásobné až 2,5násobné odvody. A bylo to jenom proto, že věděla, že se to zamítne, ale ona bude mít potom důvod říct, no ale já teda nemůžu zrušit superhrubou mzdu,
protože bych neměla na slíbených ne 900 už na příští rok, ale 750 korun. Takže to byl všechno jenom taková hra, aby pan premiér mohl národu říct, já jsem to chtěl zrušit superhrubou mzdu, ale oni mi to nějak neumožnili. No, to je vždycky tak. To byl celý ten důvod. Tak a teď mu ten telefon. Promiň to, že jsem tady hovořil. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Tady Pavel Sudno. Zdravím. Dobrý večer. Představil jsem se vám ve Štětí při návštěvě pana Slaníka. Ano. A nerad vám volám, jo, ale já jsem úplně vytočený z vašeho hosta, protože on nám tady tvrdí, že ho strašně štvou naše nízké platy vůči Německu třetinové a vůči ostatním státům podobně. A potom nám tady tvrdí, že je proto, aby sem chodili zaměstnanci z Rumunska, z Bulharska, že to je prostě úplně skvělé místo, aby se snažil jako komunista, pozor, upozorňuji, jako komunista, aby se snažil o to, aby ty platy byly vyšší. Tak jako, co tam jako představuje, to není normální. Pane, jako, budeš vám to vysvětlí. Já no, se doufám, omlouvám, ano, povídejte. Ještě bych vám k tomu něco řekl. Já si myslím, že zakladatelé komunistické strany si otáčí v hrobě. Jediný a poslední poctivý komunista tady byl Milan Ransdorf. A od té doby, ještě bych řekl jednu věc, kde mě už asi nenecháte dlouho mluvit. No už nám utíká čas moc. No já vím, dobře. Ještě bych chtěl říct, jak můžou oni na europoslance navrhovat lidi ve věku 23 let. To není normální. Není, já taky nechápu. To je prostě, to je něco jako, buď to jsou to loutky, jenže to si může vymstít, protože ty si jim mknu z ruky. Protože 23 letý člověk nemůže mít absolutně přehled o ničem. Ani o životě, ani o politice, ani o ničem. Souhlas, ano. Ano. Dobrá. Tak vám děkuju a mějte se hezky. Naschledanou. Tak já začnu s tím, s čím s váma naprosto souhlasím. Míra Ransdorf byl výjimečný člověk. A jeho jedno z posledních veřejných vystoupení byl náš litoměřický seminář. A bohužel, já jsem ho zval potom do Štětí a bohužel ten termín byl vlastně, on se nedožil toho termínu, kdy jsme tu besedu měli mít. Čest jeho památce, to říkám zcela vážně. Pane posluchači, došlo nám tady k nepochopení té věci, o té komunikaci. My jsme se bavili o té migraci z Afriky a tak dál, té ilegální migraci. Já říkám, že pokud si, takže jsem řekl, že jsem proti ilegální migraci, pokud prostě se nedostává tady u nás na trhu nějaká profese a někdo si nějakého jednotlivce vyžádá, to prostě není takový problém, jako to, co se na nás řítí z té Afriky a středního východu. Pravda je, a my jsme tím otázky mest vůbec tady vlastně nezvedli, ale máte naprostou pravdu, že ve finále, když sem vozíte lidi, že podporujete tuhle ekonomickou migraci, tak samozřejmě zafixujete současný stav mest, který je pro nás absolutně neskousnutelný, protože pracovat za třetinový mzdy při stejných cenách jako na západě je prostě šílenost. A já vám přísahám, že jako místopředseda odborové organizace v naší fabrice v Praze dělám všechno pro to. Teď vedeme kolektivní vyjednávání, vedeme ho velice tvrdě, aby ty mzdy šly nahoru. A bojujeme prostě za ty naše zaměstnance. A ten nešvár, že pokud nechcete přidat lidem a radši si teda najmete lidi bůh ví odkud, abyste nejen nemuseli platit to, co máte, nejlépe přes personální agentury, které jsou bůh ví odkud a tak dál, a tím pádem už jako vlastně nic jako zaměstnavatel za nic nerušíte, je vám to úplně jedno, to je neskutečný. Faktem je, že ten problém se zvětšuje, že dřív před řekněme 20 lety, co si dobře pamatuju tu statistiku, tak agenturních zaměstnanců bývalo ve fabrikách max 5%, dneska je to průměru 25%. To znamená, každý čtvrtý zaměstnanec ve výrobním sektoru je z nějaký agentury, je bůh ví odkáď,
a nemá ty podmínky jako klasický zaměstnanec a nemá ani ty, řekněme, neodvádí takový daně a nemá takovou oporu v zákonech. A mě tohle to jako komunistům samozřejmě vadí. Jo, samozřejmě mi vadí to, že ten systém odsávání prachu jako z našich kapes je tak krásně propracovaný, že vlastně děláme v zahraniční fabrice za třetinovou mzdu, pak ty peníze vezmeme, které jsme teda vydřeli, a jdeme do zahraničního supermarketu a tam to necháme za zboží bůh ví odkud, bůh ví jaký kvality, a všechny ty prachy, ta hodnota odchází do zahraničí. A my jako obyvatelé a jako národ, jako republika z toho máme minimum. Je to neudržitelný samozřejmě, protože pokud tady chcete něco dělat, tak vám nemůže utíkat téměř ta samá částka, co je ve státním rozpočtu, což je kolik, no, teďka 1,5 bilionu, že jo, necelých, tak téměř to samý, podle odhadů, odchází prostě z republiky pryč. A to nejsou jenom ty dividendy, o kterých se mluví, že 300-400 miliard. Ne, no, pan premiér, promiňte, ano. Pan premiér Babiš u Merkelovy, a bylo to v médiích, prohlásil, ano, že ročně odchází z České republiky v sakum prásk 800 miliard korun. Já si dovolím říct, že to bude vyšší číslo, protože třeba my, co jsme se stali teďka nadnárodní korporací, protože jsme bývali česká firma a naši bývali majitelé to výhodně prodali a stali jsme se nadnárodní korporací, tak dneska my něco vyrábíme, prodáváme to za daleko nižší ceny, jsme to prodávali dřív, prodáváme to pobočce v Itálii, jo, a odtud to teprve přeprodá to. Ano, to je přesně ta svinstva, co se tady děje. Další věc, byli jsme donuceni nakupovat dražší suroviny od zase naší pobočky odinut. Takže z nás tečou prachy ze všech směrů. Ano, přesně tak. Jo. Bohužel prostě tak to je. Je to zatím legální a mě to ale jako vadí. Já se s tím nedokážu smířit. Takže samozřejmě, pane posluchači, já se nemůžu smířit s tím, že životní úroveň je na třetině evropského průměru. To prostě ne. Jo? A jsem jednoznačně pro to, aby hlavně naši lidi, nebo prostě lidi žijící v Čechách, v České republice, prostě měli životní úroveň ideálně německá, ale bez těch problémů, který tam teď mají, co myslím o otázce bezpečnosti a otázce nezvládnutý migrace. Já tady nechci žádný no-go zóny. Já jsem rád, že zatím tenhle problém tady u nás není v takový míře. A je mým cílem, aby se lidi měli dobře. Jo? A nakolik se to podaří udělat, nevím, ale už to málo, co dělám, ať v komunální politice, ať teď jako radní a tak dál, tak nikdy jsem nezvedl ruku proti, aby jsme přidali lidem, zaměstnancům, a říkám, na tom kolektivním vyjednávání jako za odbory vedeme velice tvrdý boje o každou korunu pro lidi. Jo? Prostě já to takhle mám, takže je škoda, teda moc se omlouvám za to, že jsem to neřekl hned a že jsme se třeba nepochopili. Já jenom dodám velice krátce pro mě k dalším, protože už máme, přetahujeme, ještě chvilku přetáhneme, snad nám to odpustí. Velice krátce, já jsem zásadně proti tomu, aby se dovážely jakékoliv pracovní síly odkudkoliv, pokud v České republice jsou nezaměstnaní. A ty nezaměstnaní by měli pracovat na těch místech, která jsou volná. Jenomže my tady máme skupinu lidí, která pracovat nikdy nebude a dostává vysoké dávky, větší dávky, než si normální majorita vydělá, a to je taky špatně. No. Tak a teď půjdeme k otázce, teď svému SMS-ku. Hezký večer, pánové. A pěkné pozdraví. Zajímalo by mě, jak byste reagovali a co byste proti tomu podnikli. Loni v létě jsem šla plavat do bazénu zde v Tettnangu v Německu. Byl téměř prázdný. Plavala jsem si to na zádech a když jsem doplavala ke konci, tak na schůdkách strašidlo. Zabalená, zahalená ženská. Šátek zavázaný kolem krku, cáry látky až pod kolena, šaty pod kolena, dlouhý rukáv a k tomu černé leginy úplně dlouhé. A ta lezla do bazénu. No, asi jsem koukala blbě, protože se mě zeptala, máte problém? A moje odpověď, ano, mám. A ona na to,
já mám problém s vašima bikinama. A moje reakce, tak se spakujte a jděte tam, odkud jste přišla. Do bazénu vlezla. Ty cáry se nafoukly a byla jak verliba. Zeptala jsem se pana plavčíka, jak je možné, že se neosprchuje a máchá ty hadry v špinavé bazénu. Řekl, že jim nesmí nic říkat. Tak, a pánové, jak budou reagovat Češi? Moc ráda vás poslouchám, téměř denně fandím vám a jezdím volit SPD. Ještě jednou zdravím, Zdeňka od Brodnze. Pan Bureš má bezva názory. Tak jak bychom reagovali asi? Paní Zdeňko, já vám moc krát děkuju, ale víte, to je ten problém. To je, když se na to podíváme už od školství a od médií a všude, tak ty lidi jsou od začátku masírováni a jakmile máte trošku jiný názor nebo řeknete, že se vám něco nelíbí, tak jste hned xenofob, fašista, nebo extremista, konspirátor, cokoliv prostě máte. Proruskej, živel. Ano, že jo, všechny nás, Putin vlastně, že jo, a tak dále. Jo, to je strašný, jo. A já mám, bohužel se bojím toho, že ta síla toho našeho národa je momentálně oslabená. A pracuju na tom 30 let a usilovně. A já si obávám toho, že prostě v současné chvíli ty lidi jako nebudou úplně jako nějak extrémně reagovat. Jo. Opravdu děsím se toho, co se bude muset, co se v budoucnu stane, aby se jako ty blaniští rytíři zbudili a začalo se něco dít. Jo. Ale každopádně já furt věřím v to, že zdravý rozum zvítězí a že, jak říkají doktoři, prevence prostě je daleko lepší, než potom hasit ty požáry, ty následky. Tak vážení přátelé, protože už máme 8 minut po čase, čeká další studio, tak já se omlouvám, ale další telefonáty a SMSky už se na nás nedostanou, protože musíme končit. Pane Bureši, já vám děkuju, že jste si udělal čas, přijel k nám do studia, protože to je vždycky lepší než po nějakém Skypeu. Já vám taky děkuju za váš čas. Věřím, že se vám podaří se do toho Evropského parlamentu dostat. Já vám moc krát děkuju, pane Kapale, moc děkuju Svobodnému rádiu a děkuju vám, že jste poslouchali a že jsme spolu vedli tuhle úžasnou debatu. A je to pro mě čest. Děkuju všem a přijďte k volbám a doufejme, že se dostanou do Europarlamentu lidi, kteří opravdu budou kopat za tuhle republiku a teď už jako nehodnotím z jaký strany a hlavně, aby to bylo pozitivní a aby do budoucna to bylo pro nás samé plus. Tak děkuju moc krát, hezký večer. A jak já končím tím, že já vždycky říkám, běžte k volbám a volte srdcem i rozumem. Takže pane Budeš, ještě jednou děkuji za návštěvu. Děkuju. A vám, vážení přátelé, s vámi se loučím. Děkuji za pozornost a před studiu Svobodného rádia ze studia Beta se s vámi loučím. Dobrou noc. Dobrou noc.